kamoši. A kdo to je teď? Kdo se promítá? Franta Fink. Franta. Franta. Kraja, pokud já. Kolem sebe viděl nezanedbaný úhor. Sousedu mu se to zelenalo, na jeho půdě bodláčky a bejí husté jako větrolami. Mít peníze šel by se opít, aby zapomněl. To je nejvíc zláčka. To je ta hláška. Mít peníze šel by se opít, aby zapomněl. To je nejvíc zláčka na světě, kamaráde.